Ukončete prosím nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Hradčanská. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Hradčanská. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Malostranská. Malostranská. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Staroměstská. Staroměstská. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Můstek. Přestup na linku B. Můstek. Přestupní stanice. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Muzeum. Přestup na linku C. Muzeum. Přestupní stanice. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Náměstí míru. Náměstí míru. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Jiřího z Poděbrad. Jiřího z Poděbrad. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Flora. Flora. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Želivského. Želivského. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Strašnická. Strašnická. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Skalka. Skalka. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Depo Hostivař. Depo Hostivař. Konečná stanice, prosíme vystupte. Terminus station, please exit the train.